Nedávno jsme se koukali na Lišákovo rande po slepu, kde jeho kamarád si vybíral přítelkyni snů. A to finále dopadlo tak, že dneska vyšlo nový video Reálné rande, kde budou dva kluci versus jedna holka. Když to dám na jeden, dostanu pusu? Dostaneš. Chceš vytahovat téma alkohol mezi námi? Kámo, je to první jamka, co děláš. Ale jdu na minigolf, no jistě klasičen. Chceš je líbat? Co to kurvalo? Ty se ní flipnul? Reálně minigolf je na první setkání s holkou, podle mě v top 3 aktivitách. Jsme tady ve Fearhouse. Počkej, ne. A jsme tady zase v Já se omlouvám, tady já končím. Přítele jsem měla půl roku a přítelkyně jsem měla 3 roky. 3 roky, ty no tak to je bomba. Měl si kopat na gorší vorení. Co děláš? Co děláš? Prozkoumával jsem Chorvatsko. A riskuju svůj život. Vy dva jste mě tam nechali. Dopadně jdeme na piknik. Potom uvidíme, kdo zasune. Ale já to cítím. Já to prostě vím. Oba jste moc sympatický, oba máte charisma, máte něco do sebe, ale asi je na čase, abych si mezi váma vybrala. Docela wild intro, no to teda. Dámy a pánové, máme 2 díly Rande na slepo úspěšně za náma. Viděli jste můj díl, kde vlastně jsem si vybral svoji vyvolenou a viděli jste už i Jenisův díl, který si taky vybral svoji vyvolenou. Potom Vláďa svým zvláštním způsobem nám vybral finální vítězku, o kterou my se s Jenisem dneska utkáme. Já bych poprosil, ať přivítáte s obrovským potleskem mýho dnešního oponenta, a to je Jenda, a.k.a. Jenis. Dobrý den, jsem tady. Dobrý jsem den. Připravený si to rozdat s kýmkoliv dneska. Je mi jedno, s kým. To my už víme vlastně z minulých dílů, že vám je to jedno s kým. No ale tento díl by se pochopitelně neobešel bez hvězdy dnešního večera. Prosím, přivítejte Alu. Potlesk. Crazy! Trošku jsem se bál, že nepřijdeš, vlastně po té zkušenosti z natáčení. Jaký byly třeba feedbacky na ten díl Rande na slepo tvůj? Takový jako padne. Ty vole, to, že chceš dát mouše nebo vose pěstí, je nejvíce relatable věc. Napade, pozitivní, negativní, taková normálka. Co ti třeba vyčítali ty lidi tam? Že jsem taková chladná. To nejseš určitě. Ne, nejsem. To určitě nejseš. No, je chladná jako Skibidi Sigma. Okay, jsem to řekl zas do p***e. Dopádně, abychom se odsud posunuli, než začneme, já pochopitelně nejsem barbar, a tak jsem si pro tebe připravil dárek. Tak poprosím, jestli bys tady vteřinku setrvala. Dobře. Co nemáme dělat zatím? A ten je hnedka cooked, hnedka na začátku. Nemám dárek. Chceš je líbat? Ne, nechci. Já bych ti chtěl moc poděkovat, že jsi na nás dneska teda udělala čas. A tady máš ode mě takovou malou pozornost. Je to květina, která je liofilizovaná mrazem, tím pádem vlastně nemůže zvadnout. Super. Takže věci na piknik. Mám deku, jasně, tak mám všechno asi. A ty vole, kytka. Kytka do jsem říkal, že nemůžu zapomenout na kytku. Ale funguj. Bo. A vydrží ti tak dlouho jako asi my dva. Vintička. To je něco jako já, když jsem jako malej natrhal pampelišky ze zahrady a dal jsem to mamce a cítil jsem se jako největší gentleman. Já děkuju. Perfektní, takže tohle bylo strašný, máme to za sebou, intro. My se nacházíme na první lokaci dnešního videa, čímž, jak můžete vidět, je minigolf. Hráli jste někde minigolf? Ano. Můžete se klidně bavit na ty kamery víc, jako by víš co? Ano, hrál jsem s rodinou minigolf, je to můj oblíbený koníček, teď si tady zahrajeme a všechny tady rozsekám do sraček, už můžeme jít na to a už držu budem. Perfektní. Je ještě jedna důležitá věc, dneska nás čekají ještě pár lokací. Na konci celého tohohle dnešního dílu si tady Alu musí vybrat jednoho z nás, se kterým bude po zbytek svého života. Takže, kurva. Děkuji. Hodně štěstí. Děkuji. Takže my se nacházíme u první jamky, pochopitelně slečna, po tom, co byla obdarovaná krásnými dary, tak má přednost a je to tvoje, Alu, můžeš začít. Děkuji. Če, já začínám být, pomalu si myslím, přeborník minigolfu, takže tohle můžu ohodnotit. Kámo, nech tu hadici bejt, vole. Nefunguje to. Tam nejde voda, vole. Tak ji zapni.
Kámo, jsme tady na rande. Jsme tady na rande, promiň, nádherný odpal, nádherný odpal. Ty vole, tak to byla bomba. Jsi fakt šikovná, líbí se mi tvoje práce rukama. Hele, no a jsme tady u těch rukou. Jsi pravačka nebo levačka? Pravačka. Dobrý. Proč se ptáš? Tak a když si budeme psát dopisy, tak vole, až vím, jakou rukou píše, ne? Prosím. Čím to je směrodatný, Jendo? Pro mě dost. Aha. Když to dám na jeden, dostanu pusu? Dostaneš. Čumur, ty bys... Ne, vůbec se nenech rozhodit, on je hovado strašný, jo. Jo, takže ty už taktizuješ. Pozor! No a co, Alu? Skoro. Máš ráda rohlíky? Rohlíky, miluju rohlíky. Jo? Já ne. To si budeme rozumět. Do prděla. Nikdy jsi nebyl s dvěma borcema najednou? Ne. Vy jo? To já... Ty jsi byl s dvěma borcema najednou? Jo, vlastně, no. Ty vole. Ne, tak já jo? Že to se nepočítá. Vě. Teda, jakože... To je jedno. A co očekáváš od dnešního teda rande? Hele, vůbec nevím. Vůbec nevím, co Zrušení? Mám očekávat. Ty vole, kámo, to kdyby trefil. To da, jo, to o tu čárku, víc se dává. Jakou to, čárku? Nebo o kolik, tak musím si to dát o toho, to neodpálím. To odehraj prostě. To mám odehrát. Kámo, tak normálně to odehraješ, vole, tam máš místa. To posouváš o tu hůl, myslím. Tak kámo, ty to zase... Hele, já na minigolfu je krásná věc, že si vždycky sám můžeš stanovit pravidla, který chceš hrát. Bacha. Kámo, teď já to nemůžu posunout. Všichni pryč. Kámo, je to první jamka, co děláš. No, tak to už máš jeden ten dotek. Tak to se úplně se posrali. To stejně nedáš, pojď. A jak to mám odpálit od té trubky? No, pojď, ty trubko, to stejně nedáš. No, to je jasně vedle, že jo, lidi, do prdele. Ty vole, okej. Okay. Co říkáš, baby? Docela dobrý, no. Díky. Dobrý, a máš nějaký nejhorší rande, který jsi kdy zažila? Ježiš, to mi vyprávěly ty moje, kámo. No. Jako já nemám nic jako katastrofální. Johnny, tady se hraje. Nebylo nic hroznýho, jo. Nic jako co by bylo. Takže dneska to bude první. To dneska to bude premiéra. No bojíš se, všechno dobře opadne. No. To bylo hodně přesvědčivý, jo? To tam jde. Jo, jde to. A neměla hrát náhodou tady slečna první? Jo, měla vlastně, vidíš, hraješ ty. On není moc gentleman, ale to je v pohodě. To já si všímám těhle. Tak začneme znova. Já si všímám těhle z těch maličkostí. Ne, co děláš, dohraj to. Ne, neměla hrát slečna, kámo, to se nedá takhle. Tak tohle snad ne. V pohodě, já jsem tady gentleman, já si pamatuju tyhle věci. Vnímám to. Jo, takhle to hraješ, tak to je blbý. Takticky. No a už jsi měla odraz. Někdy? Měla. Měla? Měla. Mám furt. Nemám. Kámo, já se tady snažím rozjíždět game. Chudá holka, to se rozjíždět. Nevadí, ještě jednou. Tak ještě jeden, no. Jako nic moc, ale v pohodě. Dík. Mně se to líbilo od tebe ta hra. A jak dlouho jsi byla zpítala? Jak hnedka zachraňuje to, co může. No takhle, přítele jsem měla půl roku a přítelkyně jsem měla 3 roky. Cože? Jo, tak už vím, proč jsi vyhrála u Lišáka. Ne, tady jak nějaká tak přijde. To jsi nabrýfovaná, víš tady. Měla jsem přítelkyně. Nabrýfovaná. Přesahám. 3 roky jsi... Ty p***. 3 roky jsi měla přítelkyni? Měla 3 roky přítelkyni? Přísahám. A když je ti 20, kdy jsi to stihla? A předpokládám, že první byl ten kluk půl roku a pak jste experimentovali a... Přesně tak. Přesně tak. No to teď... znám tyhle příběhy, jako to se mi stává často. Můžeš hrát, prosím tě, my se tady ze studičem povídám. Počkej, a to se jako... A teď se to kivadlo se teďka naklání jakým směrem víc? Potom tomhle rande spíš těm holkám už. Spíš ke klukům. Určitě spíš ke klukům, no, jakoby to kivadlo už se zastavilo, bych řekla. Myslíš? A co tam jako bylo takový jako nějaký elementární, že jsi řekla, že už jsi zpátky kluky? Nevím, nějak jsem se jako postupno... Ne. Tak abych to zkrátil. Ne, prostě mi chyběla taková ta mužská energie, no. Jo. Ten penis. Mužská energie. Teď říkám. Mužská energie. Kámo, to není. No tak to je bomba, to s*** radil se a tyhle no, jsem ještě jakoby nezmínila. Tyhle no, příběhy miluju, to je jakoby jako... To se, já si myslím, že by bylo dobrý, kdyby se příště to zmínilo třeba při tom výběru. Ne, není to třeba, protože... Jako změnilo by to něco? Tak, kouka. Změnilo by to něco? No. U mě by to tady nezměnilo teda, ale tady u kolegy asi jo. Tak já, ne, to je jako já proti tomu v zásadě nic jako nemám, ale... No ty bys určitě no, neměl. To bys neměl. V klidu, trošku se ti klepou ruce. Rozhodil to... se ti ten, no. Buď v klidu, brácho. To uklidni. No. Tak, unlucky shot. Krásná práce. 3.
Ty jsi to... To vypadá jako docela pěkný minigolf, to jo. Zmínila, když jsme... Nezmiňovala jsem to. Nepadla otázka. Když ses na to neptal snad, ne? To kdybych tam byl já, tak já bych... No, asi se o slyšení moc nezajímal, ale teda kdyby byla v mý skupině, já bych se zeptal. Lišák je hrozně ublížený ještě od Štěpánky. Ok, četaj tady ty vaše psychoanalýzy, vůbec nebudu rozebírat. Jo, kamaráde, jakoby já nevím, já jsem tam zjišťoval. Nemáš péru? Nemám. Dobrý. Ale ty nejseš na místě, kde bys mohl komukoliv radit. No, moje skupina byla taky, vole, ty jsi to měl na easy, vole, já jsem tam jen na hardcore, vole. Tak, nevři ti. Hele, každopádně jo. Ano. Já jsem určitě nechtěl, ať to na tebe jako působí nějak, že jsem... Ježíš, nežehli to, jako, to ty vole, chvilku, vole, že to jako něco zásadního pro mě. Všichni víme, že to přitahuje stejně, vole. Kámo, tomu se ale nedá utíct, vole. Kámo, tebe to pronásleduje. Ale všude, kam se hnu. Ale doslova všude. Kletba. Ono to zatáčí hrozně doprava, mi přijde. Já mu mají to tady křivý, vole, tady hrát nebudu do prděle, co to je. No a kdybys to měla teda zpět. To je stýr výmluva. Jsou venku, rovná se, můžeš říct, jo, tady fouká hrozně vítr, to víš, jak to... Musíme jít jinam. Jako zhodnotit vztah s klukem versus holkou, co je lepší? Tak vzhledem k tomu, že jako vztah s klukem jsem měla v nějakých jako 15 a bylo to půl roku, tak úplně tyba, jako... takže to fakt bylo tak, že první byl kluk. Tak úplně jako nemůžu. Takže vlastně ty si za svůj dospělý život neměla vztah s klukem. No, jakoby vztah jako takovej ne. Hmm. To Jenda už měl, viď? Co? Borec tady už vole pátej pokus, čum, mimo. Můžeme se přesunout na jinou jamku a prosíme na jiný téma. Jendo, jak bys... Kdo by odmítnul Lišáka, on je strašně hot, ty vole. Já bejt žena, tak už skáču rovnou na něj. Ani bych vlastně nemusel být žena. Co zatím zhodnotil tady Alu výkon? Já si myslím, že ty vole, hodně dobrý. A co vyhrál já, když to dám jako na první? No to si můžeš říct mě... pochopitelně, to je na tobě. Hele, jenom mě tak napadá, ty víš, jak se slečna jmenuje vlastně vůbec, když se s ní narane? Ano. Ala? To je co za jméno? Ale. Má pravdu. Ty vole, jak tady mě zkouší. No ne. Jakbyš to málem nenavařil. Protože tam u auta, jak přišel, říká, prosím tě, jak se jmenuje, já jsem to zapomněl. Co kecáš? To se nestalo. Tak to se nestalo. S dovolením. Aha. To jsem řekl já? No a kdo to řekl? Neřekl jsi to náhodou ty? Jo, že tak ses... kámo, tak tohle je hodně číp, to takhle vole na mě svádět. Teď. Výborně, výborně, Alu. Děkuji. Alenko, děkuji. Ale, Alí. Jo, opakuj si to, ať to nezapomeneš, ty debile. Kromu trefování na první pokus do díry mi dělá velký problém, takže tady tak to... Tak to asi dám všem. Já jsem asi v pohodě. Ale ta, ona už má 3 roky praxi, takže ta, tý to šlo na první. Ty blbec, to je blbec. To je debil, tak bomba. Ty vole, to je zrádný. Máš tady nekalý dobrý, praktiky dobrý. Na Alu a ještě vole tady, no tak. Co je, co jsem si normálně teď? Kolikátý to byl pokus tohle? Třetí. Tohle byl čtvrtý, vole. Třetí je teď. Čtvrtý, teď je pátý. Co něho, hlídej to a zapisuj to, on ve všem krásný. Se snaží podvádět, to je prostě co je vyšel. To je kolikátý, vole. Vidíš to? Já se za ním omlouvám, on je fakt hovado, jo. On se jako časem, on se teďka hodně předvádí, ale jo. On se časem sklidní, ono dobře. To je vždycky s těma holkama. Zkusím to vydržet, no. Často se říká, že muž má k ženě takový vztah, jako jo, má, když se chová ke svojí mámě. Takže jak vidíš, tak já okamžitě platím mojí mámě televizi, no, maminko. Aby mohla. Janis, zaplatil jsem i tý tvojí mámě tu televizi už, jo? Hezky, hezky. Bluň. Krása. Šikovná. Hezky. Neopakuj to, co říkáme. Krása, šikovná. Alo, piješ? Co? Alkohol. Jo, to si příležitostně. To si příležitostně. Jo, tak příležitostně to. Tak to se nebudete rozumět. Jak to? Jako příležitostně, jestli se počítá každý víkend, tak... Co to mleš? Jo, ty nepiješ. Vy pijete? Příležitostně. Tady kolega, příležitostně. Jo, tak... Tady nebudu jako špinit. Chceš vytahovat téma alkohol mezi náma dvouma? No. Jo? No. Tak. Já mám tady v tomhle naprosto čisté svědomí. Vytáhni. Kdo chodil spát ve 2 na Zrče a kdo ve 2 odpoledne? To bylo Zrče. No. To jsme si užívali dovolenou snad, ne? Proskoumával jsem Chorvatsko do prděle. Ale asi bych se nevyjadřoval ke klasickým sobotám u Lišáka. Jo, tak jak vypadá taková klasická sobota u Lišáka? Otevřená flaška vína na stole a... No tak prostě, když přijde kamarád na PlayStation, tak si dáme skleničku. Teď jsi tam byl sám? Nebyl, teď jsme přece hráli na PlayStationu s kamarádem. Jo, čet, já teďka taky tady hraju s kamarádem. Pozdrav toho, tohle je Aleš. Kolik je, vole, 14?
Ale je pěkná. Takový víkend po sobě? Tam taky byl kamarád na PlayStationu, tak si to, že se dáš skleničku vína, to snad álo není z hroznýho, ne? Tak nebudem to vytáhlo v pohodě. No už je ve slepý uličce, víš, že se na mě vymýšlí nějaký bludy. Jo, takže bludy. Ty chceš takhle? Nedoporučoval bych bludy. Se s ním zahazovat, stáhne ti do alkoholu jako mě v posledních dnech. Takže nepiješ příležitostně. Já jsem do té doby, než jsem ho poznal, tak jsem byl příležitostně. Takže se necháš takhle ovlivnit jednoduše a stáhnout kolektivem. Jsem, protože prostě, když mám někoho rád jako kamarády, víš, tak nechci trhat partu, bohužel jsem takovej, že prostě dávám hodně na kamarády. A prostě vazí, to mě kazí, no, občas bych měl někdy myslet i sám na sebe. Jsou jako... pro tebe kamarádi víc než přítelkyně? Ne, to 100% ne. No a ty máš kamarády? Mám kamarády. Věříš na přátelství mezi klukem a holkou? Z mé strany jo. Z klučiši ne, víš? Pozor, okej, to je actually dobrá otázka. Kluk chce vždycky aspoň trochu. To máš asi pravdu, no. Budeme kamarád. No, to bych řekl, že hodně záleží. Záleží, jestli mezi tím klukem a holkou je nějaká fyzická přitažlivost, ale myslím si, že pokud jsi jenom kamarád s nějakou holkou a ta holka tě fyzicky přitahuje, tak tě bude dost bolet s tou holkou být jenom kamarád. Ta letí, kámo, úplně do prdele. A ty věříš něco vůbec Lišákovi, co tady bleje celou dobu? To by cítíš z člověka, ne? Co cítíš? Plazvou. Dior Savage cítíš. To? V hloubi duše za... Z tebe cítím loajalitu, jako... Co se týká vztahu, co se týká vztahu. Poslouchej mě a nesmíj se, počkej, přijde řada na tebe. Z tebe cítím loajalitu. Jo, a že seš jako schopnej projevit hezky tu lásku. Tomu podle mě odpovídají i jako ty roky ve vztahu, že jsi jako tam byl hodně let. Jen si z tebe cítím jako nejistotu, no. Proč jako... nejistotu? Aj, tak to není dobrý. Ona mu reálně řekla, že je beta. Přijde mi, že jako, že ještě se hledá, že ještě úplně nevíš, co chceš, jako. Tak ta holka má v sobě detektor lží. Třeba na to přijdem. Třeba na to přijdem spolu, víš co? Je to jenom začátek. Třeba na to přijdem spolu, já. Ještě čas. To už je teď kukt. To s tímhle už nic neuděláš, je kukt. Soudím, přesně. No to jako... Jsi to odhadla úplně perfektně. Oba dva pokud jsi si odhadla úplně špatně, takže... Ty to kecáš, velice, já jsem fakt byl lojální vždycky v těch vztazích. A ty? Teď měl poslední vztah v pátý třídě, ty vole, jsem se jako... To je pravda. I když i tam bych pochyboval. Co mu vymyslíme? Tak to je unlucky. Má problém. Tady tyhle ty kopečky jsou strašně záludná sračka. Problémy se vztekem velký. To vidíš, jak to v sobě zjistí. Vidíš a teď se to v něm všechno to a proto to netrefuje. To já sobě za ní tady ty kopečky u toho nadávám stejně. A ty jsi se takový trošku škodolibej, ne? Nejseš? Nejseš. Počkej, já to dám, bacha. No jistě. Šikovný ruce, no, co ti budu povídat. Asi. Ne, počkej, první. No, jo. Takže je to obod. No, je první. Takže Alu má 31 bodů, je na krásném třetím místě. Já mám 30 bodů a Jenda má 23 bodů. Gratulujeme vítězi. Děkuji. Gratulujeme. Daruji tobě. Tak tohle bylo nejhorší, co jsem kdy viděl. Co se teďka stalo, ty vole. Já jsem to netrefil na první, já jsem znervozněl. Tak jestli se chceš líbat. Ne, ta chemie tam jako je. Jsi zase úplně zabungoval Windows, a vypni se ty sračko, co to je vůbec? Co jsem kdy viděl, co se teďka stalo, ty vole. Já jsem to netrefil na první, já jsem znervozněl. Tak jestli se chceš líbat, tak řekni. Je evidentně ta chemie tam jako je, to máma výborná. Děkuju. Taky děkuju. Mm-hmm. Proč se líbáš, nebo nevyhrál? Děkuju moc a že jsme kolegiální a my se můžeme přesunout do další lokaci. Co to bylo? Co jsem se netrefil? Splivnul. Ty se ní plivnul? Ty to nevyděli. No letělo. Počkej, to tady, že jo? Ten kluk je trep, ty vole, tam. Tak to je minus 1000 eura. Tam je to ostrý. Jak určitě víte, každý vztah má svoje jak pozitivní chvilky, tak i negativní. A někdy je to až jako horor vlastně vydržet s tím druhým člověkem a je to o tom bojovat a jenom ty nejsilnější zůstávají. Jsem rád, že nám tady Lišák popisuje svoje vztahy, jo? Tak, každopádně. Proto jsme na této další lokaci. Jsme tady ve Fearhouse, což je nejstrašidelnější věc hned po Jenisově domě, tady v Praze, asi v České republice. A vlastně vyzkoušíme
To je náhodou dobrý spot na rande, to je pěkně vymyšlený. To je, jak se dokážeme poradit se stresem, takhle jako krásná trojička. Alu říkala, že je tohle její asi největší noční můra. My jsme gentlemani, takže ji pochopitelně necháme jít první, aby to mělo jako největší zážitek. Já půjdu druhej, Jenis to bude jistit ze zadu. To už jsme se dohodli. Ne. Ty si říkáš. No. Jsi první. Ty jdeš první. Ne, kluci, já nejdu první. Tak si střihnem. Raz, dva, tři, žádný teď. Kámen, nůžky, papír, teď, dělej. No tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže teď tam okamžitě drobněte ten like, jak se cítíš před tím. No nic. Ne, jako vážně, ty jsi mi říkala mimo kameru, že jsi fakt jako posraná. Fakt jsem posraná, fakt. Fakt se bojíš? Jo. Jinak tohle rande vybíral tady Lišák, aby si potom, když se budeš trochu zhledovat, aby jsi nedělal. Já jsem chtěl, ať vidím, jak reaguješ v těch stresových situacích, jo? A jestli dokážeme pracovat jako tým, jestli potom, víš, porodíš dítě, bude vypadat jak zrůda, jak na to zareaguješ. Jo, chápeš, to je úplně něco jiného, to je úplně něco jiného. Každopádně než první, takže vy si užijte. Já jsem ti říkal, aby jsem tě vzal do italské restaurace, on tě bere do Firhouse, no. Je to na tobě, jak si zvolíš. Jdeme na to. Tak to pojď. Náhodou ten Firhouse, ale do italské restaurace můžeš jít kdykoliv, kdo jen tak se rozhodne a jde do Firhouse. Jak se forma... No, slečna, je to video dneska o tobě. Je to o tobě, jo. Takže my ti chceme přenechat tu... Ale se ale... to, o čem už něco šeptá, už je to v píči. To nedám. Už jdem, pane bože, prosím vás. Já vás zabiju. Já přísahám. To je s***nej nápad, ty vole. Tak, posadí se ke stolu. Já, cože? Posadí se ke stolu. Jste normální? Já jsem vždycky ten ochránce. Já vám řeknu nějaká pravidla. První vám pustím krátký příběh o tomto domě. Až ten příběh skončí, tak pojďte za touto šipkou. Moment. Skončil jsem u nějakého průběhu. Šipka, chytni se pro vás, jedem dál, pojď. Kámo, jestli já se tady ztratila, se poseru. Já tady skapu. Přísahám. Takže můžeme začít? Mhm. Kámo, já nevím, tady něco vyletí na 100 bomby. Kámo, tady nic nevyletí. Kam šla? Já jdu domů. Teďka se tam zjeví ten Ondra Vlček a začne vyvolávat Jeffreyho Dahmera. Věřte nebo ne. Nyní se chyťte za ruce, mičkejte a možná se duchové projeví. To je špinavý pokraťáku, kámo. No tak dám. Počkej, až bude úplně ticho, říkala. Pokraťáku. Říkala, chyťte se za ruce a běžte. Ty p***. Co je? Je to v p***. Žamské rod kameramana, GG. Co to bylo? To si děláš prdě. To jdi do hajzlu. Ne, půjď mě. Kámo, špaget, kdyby si viděl, špaget, co bylo. Ty máš špaget, co to vypadá jako místnost, kde Ondra Vlček vyvolával Kinder vajíčko. Vyvolávám děsivé Kinder vajíčko, extrémně nebezpečné. Ondro Vlčku, jsi vajíčko, věř tomu, že jsi vajíčko. Už nikdy tě nikdo nezachrání, skončíš na pánvi. O, milé Kinder vajíčko, zjev se nám. O, milé Kinder vajíčko, zjev se nám. Co to bro dělá? Důležité je se správně jakoby rozloučit, být hodný, uklonit se, aby to vyšlo. A v tom nám... Mně ten Ondra Vlček fakt jako seriózně chybí. Co to je? Jako to, tohle byl peak contentu u nás. Kámo, ten nadchodil. No nic, musíme jít. Jdeme, pojď, vstávej voják. Co to bylo? Tak pojď, formace. Pojď. Ty do hajzlu. Kámo, to ještě, kámo, to ještě horší, jak si tím světlem na nic nevidí. Co si děláš, prděl? Co dělej, p***? Já nemůžu. Ty p***. Mám jít první? Jo. Nechceš jít první? Ne. Tak pojď, přijde se fakt bojí. Ty no tak ty do prdele. Ty p***. Se zabiju. To je ale dobrá finta, ty vole, na nějaký první rande, to je finta jak blázen, ten Firhouse. Tak tohle je nejhorší zlo, kámo. Jenis, teď jdeš první, teď. Jdi do prdela. Dělej. Nejdu. Běž první. Chceš jít do prostřed? Jo, prosím. Co to
Běž, kámo. Kámo, jdi do běž! Okamžitě běž. Jak to, kámo? Kámo, já se nevidím. To si děláš. Tak to bylo, kámo. Co, kámo, ježiš, to prdele. Idiote, takhle nás dostat do prostředí. No tak tohle je to je. Co to má, co to je? Já nevím, ale co já jdu zády. Tak já jdu. Co to bylo? Kam chceš? Jdeme. Nejlepší, když jsou lidi v takhle jako vyskýzovaným prostředí, tak ty můžeš udělat cokoliv a každý o tím hrozně jumpscarneš. Že stačí jenom, když se někoho takhle dozvěš a úplně jsou z toho v prdeli. Ty p***! Nebo něco vzadu ještě. To je psychopat, bejr hovno! Co tam dělá? Co to je, do p***a? To si děláš, p***a? Ježiši Kriste! Počkej, Lucie, pomoc! Čeho se bojíš, vždyť je to jenom bear? No ale kdyby si ten bear myslel, že tam stojí lesíček, tak by měli vážný problém. Kámo, oni jsou za náma! A já nevím, kudy! Kudy! Mrdám! Běžte! Jaký nekšel? Kdyby ten týpeček tam vykoukl z toho a řekl mi mehehehe, tak jsem tady, lidičky! Kámo, jaký Viktorko? Kámo. Tak to je sračka. Tady bude Viktor, vole. Ne, Viktorko, už ti jdou. Ty p***! No tak tam nejdu, zase se posrali. No tak to se zvolil. Ty nesedí první. Ne, běž, bracho. Ne, pojď. To jdi do prdele. Prostě ho nehužme. Ty p***! Jak tam mám jít teda? No prostě dej můj takedown, vole. No jasně. Fuj, on tam... Jděte. No, kam? Teď tam někde vyskočí, jděte. Já se omlouvám, tady já končím. Tam nic není. To je šipka. Tak běž, jo, nebudeš první. Východ tě. Ne, tak teď nebude mít záběr zapředu. Ty p***, z toho. Mě stačí zo zadu. Ne. No dík. Musíme mít zapředu, běž. Kámo, choď. Běž, kámo. Jani. A ty kameraman, že ty vole, hele bro, to nezvládnu. Ještě někdo ví? Já jdu, kurva. No vidíš. V reálně moment, co i kameraman je posranej, tak víš, že to je vážný. No, asi jdu. No, jdeme dobře. Já už jdu. Kde pak chceš? No tohle ne. A máš nás ráda? Jseš tam, Viktorko? A máš nás ráda? Tady spíš. Tam nejdu. Počkej. Jdu. Ne. Vicky? Ne. Ty pič. Tak tohle je hustý. Ne, to co to bylo? Prostě co to ten lišák dělá, ty vole, bro si myslí, že je John Jones. Ještě kousek? Jo, ona je za to. Viktorko, ne. Odkud to jde? Viktorko. Viktorko. Do p***. Nech to. Zase tam bejr? Tichu. Ne. Von ty močko! Kamo, kde je lesíček? Ty děláš prdel, ne? Tam máme jít, jo? Kudy? Pobejít, chci. Kamo, já nechci pose. Tam to pak vrak bejra se pose. Kamo, on kouká, proč kouká jenom na... Co dělá? A
Já fakt upřímně lituju toho editora, který u tohohle musel upravovat to audio. To jako dá to tak, aby ten křik neodjebal uši, muselo trvat hodně dlouho. GG s motorovou pilou. Kámo, tak ta motorová pila, to je zahranící. To je fakt nepříjemný, kámo. Ty zvládl jsi to. Jako ta motorovka je fakt nepříjemná. Kámo, ty se spotil. Hele, taky vám tou motorovkou zahal. Ty vole. Je tady. Je tam, ještě přišel podívat ještě na tebe. Jděte. Kámo, já jsem tam čáru. No. Ať už nekřičí, doslova je to fake, moje sestra by míň křičela to peče. Saslanda, ty seš úplně přesně ten typ člověka, který když ve filmu vidí nějakou zápletku, tak řekne, no a co, však je to stejně jenom nahraný a jsou to herci, ten příběh není skutečný. My jsme jí tam nechali. Vy jste hrozný, ty vole. Ne, já jsem tě chránil, posraná. Ale do určitýho limitu. Úplně posraná jsem byla. Kámo, tak jsem jenom viděl, jak já beru čáru a ty hned za mnou. Tak já myslím, že běžíme všichni. Jaký? No, víš, co u tebe znamená myslet. Ale ta motorovka, to je fakt hrupe. Ty vole, to je fakt jako nepříjemné. Ještě jak tam je fakt cítit, ještě je benzín. Nechutný, nechutný. Já se dívám jen na horory podle skutečné události. Jo. Nechutný. Dáme nějakou fotku společnou? Jo, tak jo. Super, takže já tam půjdu ještě jednou. Dáme dolů fotku na pitevně. On udělal tohle, čum. On vyskočil dvakrát takhle. Já jsem si tak to vyšel z té stěny. To bylo hned na začátku, on spadl obraz a kameraman. To je nejhorší, že ty víš, že jako jste lidi, ale prostě... Ne, nekoukejte na mě, prosím, nekoukejte na mě, už ne. Pojď, alo, alo, pojď, neboj. No to dá. Pojď panu doktorovi na prohlídku. Pomoc, pomoc. No píče! Díky vám. Skvělý, děkujem. Ne, tu košili ne, víte kolik stálo? Zabij ho! Kámo, on je zase pro tu motorovku. Ne, to je to mrdá. Ne, už ne, prosím, ne. Serem, počkej, ne, já mám ruce prej. A jsme tady zase, ne. Končím. Počkej, oni nás nechtěli pustit vám to. Ukazoval jen prej. No, já se snažím. Já tady zešílim, chápete? Pěta! Ty p***! Už stačí! S motorovkou na nás nabil týpek ve strašidelném domě, když mi bylo tak 10-12 let, občas se na to vzpomenu i teď po víc jak 10 letech ever. Já si pamatuju, když jsem byl jako malej na táboru, tak tam byla bojovka a já jsem byl strašně posranej na tu bojovku, kdykoliv jít, mi bylo třeba tak 12 a já jsem se prostě nedokázal odhodlat tam jít, já jsem z toho byl hrozně posranej. Kočko, mohla být italská restaurace nebo Firehouse, vybíral to lišák, když tak tohle. Ale nemáte pocit, že nás to smelilo? Ne. Jsme si blíž? A nemáš pocit, že tady jsou dva kluci, který prostě... Chudák, týpka vypadá, kdyby byla fakt kousek o to, aby se rozbrečila. Takže když bude nějaký problém, tě ochrání, skočí tam a riskuj svůj život. Vy dva jste mě tam nechali, kluci, jo? Já myslím, že běžíme všichni, kámo. Já taky, ale jakoby druhá věc, že jsi byla pomalá, no. No, to je jedno. Ale... Příště sama nejdeš. Ne, upřímně, kámo, tohle bylo extrém. Tohle bylo fakt hrozný. Jako fakt to je, já nevím, jestli to je vidět na té kameře, ale to je, jako je to kur... Tohle. Ty si uvědomuješ, že to jsou lidi, ale prostě stejně je to se úplně mokrej. Špinavej mokrej, ty vole, dole jsem ležel, týpej do mě řezal motorovou pilou. Podívám se na něj, ten tam je jako v klubíčku, ty vole, na zdi. Pak cítil paniku. Já jsem si fakt bála, to bylo hrozný. Ty vole, jako bylo to fakt hustý, jako nečekal jsem, že to bylo. Bylo to hustý, jo. Jako vidíš, že to, ty vole, ty úzký uličky byly nejhorší. Kámo, když tam nevidíš. Ty záclony tam byly od a najednou skrz ty. A ty zvuky, jaký dělají, fakt umí dobrý. Jako jsou frajeři, fakt jsou frajeři a jestli... Nevíte, co v Praze, vyzkoušejte si to a se vrátíte. Zabij ho! Každopádně teďka je na čas zase trošku usklidnit atmosféru, jo, dámy a pánové. Dáme si piknik do prdele. Takže si dáme krásný piknik na Petříně, to jsem taky vymyslel já. To jsem vymyslel já, Petřín jsem vymyslel. Jo, Petřín ty, já minigolf a to. Každopádně jdeme na piknik a... Potom uvidíme, kdo zasune. Ne, to jsem říkal. Tak ale. Kámo, já jsem ti rozjel.
Prosecco, počkej, tohle dáme do toho. No takže co se nám stalo je, že jsem to měl v papírový tašce, platím. Hej, Alu se celý den těší na Prosecco. Já jdu ty vole k pokladně a najednou rána a Prosecco se rozletělo. Alu, pojď tam. Super nejhorší ty papírové tašky v tomhle. Vždycky každá papírová taška má na sobě branding. Nezničitelná! Unese tuny dobrot a podobný hovna. Pak do toho dáš dvě mlíka a protrhne se to. Jsi vychlazený. Měla jsi už někdy sex na Petříně, nebo dneska to bude poprvé? Aha! Neměla. Hele, Alu, jak hodnotíš dosavadní průběh dnešního rande se mnou a s Jendou? Hele, tohle bylo, kluci, moje nejlepší rande. A to jsme ještě nedošli ještě k tomu. Nebudu lhát, čekal jsem to. Jsem zvyklý na takovýhle názory. Jako já na rande moc nechodím samozřejmě teda, ale... Ale když už tak to ale když už tam byl v 16, v 17, tak... Aha. Každopádně já doporučuji, jestli chcete nějakou holku zbalit, vemte ji do Fearhouse a pak ji vemte někam zdržíte do klidu, protože ona se bude tak strašně bát a vytvoří se nějakou silnou emoci. To je jedno, že teda moce, ale prostě sváže jí to k vám. Takže... Jako je to finta jak blázen, to je jako docela chytrý. Běžte děsi no. Vždycky, když uvidí nějakou strašilnou postavu nebo nějakého uchyla, tak se jí vybavíš se jí ty. Což vlastně v dnešní době není tak těžký. Stačí zapnout jiný substream a... Jo, takže takhle jedem, OK? Ne, Ender, jsi dobrý. Každopádně já doufám, že si to užíváš, my si to jo užíváme moc. Ne, ale tohle je fakt výjimečný, já nalžu a na rande fakt nechodím. Nechodíš? Na mě se nekoukej. Ty to víš, ale že nechodím na rande. Mně to je jedno. Jako někdy jsem byl, ale nechodím jako. Ty pícháš? Já taky ne. A na zrče? Na zrče taky ne. A ty? Co to je za konverzaci? To týpka, ty vole, ten pohled vysvětlí úplně všechno. Je počasí dobrý dneska, vyšlo. Krásný, kluci, to krásný. Tak jsme se potopili navzájem. Asi to můžeme zabalit, ale bylo to fakt super, moc děkuju za dnešní den. Ale vystup si z vaku. Tyhle kámo, tenhle flag se mi líbí, tady bych nemáme čas, kámo. Tady bych dal. Jsme tady o hodinu později, takže musíme to rychle. Kámo, tohle je dobrý flag, tady mezi stromama. Tady? Tady bych to dal normálně. A co tady? Nebo tamhle? Jo. Tak tamhle, kámo, tady. Tak to je bomba. Deku potřebujeme. Zlato, všechno zařídíme, nemusíš se o nic starat. Neboj, prdelko, my ti to tady připravíme, jenom si ustaleš tady. Kámo, tady... Proč prdelko? U jabloní. Jo, zahoďte mi to jabko. Jako je to tady trošičku... Je to krásný. Pomůžete mi? Bejdeme škotě, mi tady něco. Jenom mi podej ruku. A nespadni, prosím. Dobrý. Co děláš? Velebro se snažil navařit michelinskou hvězdu a dostal hodnocení mekáče. Oh damn. Pojď dělej. Máš chuť na piknik, puso? Mám. Máš chuť na pusu piknik? Co takhle? Mojmou. Proteinový drink. Prosecco vychlazený. S kódem FOX 5. Každopádně jsme si tady pro tebe připravili. Můžeme ti nabídnout i hroznové víno. Jseš ready? Ok, ten lišák se to nějak až moc vychutnal. Mm-hmm. Oslavit závěr našeho dnešního setkání a rande. Asi začneme. Tak na naše dnešní... Bych to leží vedle těch hrozen, já mám dost, ty vole. Seš lost. Jo. Nemám skleničku. Jo. To je improvizátor. Co to je? To je nějaká strašně špatná scénka, ty vole. Tak kdyby se jich snažili Ještě, že tam není Dominik Ferry. Prosecco, tvoje oblíbený. Pamatuju si. Děkuju. Jo. Takže to ti dám takhle sem. A teď vlastně zbytek, teďka už si užijeme jenom romantiku, chytej. Hezky. Ty vole, ok, pěkně. Pěkně. To mě třeba nikdy nešlo, a když jsem si takhle chtěl hodit hrozen, tak mi to spadlo do oka nebo vedle. Já? No, každopádně,
No ještě děláme. Jenom trochu proteinu, trochu. Piješ? Tak, sachary je tak. Luka, ty budeš zdravá, svaly. Jinak kdyby ti tyhle ty proteinové mlíčka chutnaly, tak Fox 5? Koupit na gym bych musel svojím kódem Fox 5. Dobře. Ale o to se nemusíš starat, protože když budeš se mnou, tak to budeš mít všechno zadarmo. Každopádně zpátky k té Praze. Víš, co to je? To je Petřínská rozhledna. Ne, to je tady do píči. To je Žižkovská věž. Jo, to bylo tak. Za náma je Petřínská. Co dělá? Rozhledna, která je vlastně zmenšená verze Eiffelovy věže. Jsi mě viděla. Potom, jestli vidíš tamhle tu zlatou střechu, tak to je Národní divadlo. Mm-hmm. Jo? Já když jsem s tebou teda, tak nemůžu vnímat vůbec okolí, protože jsem zakoukaný do tvých očí. To je hezký. To bylo dobrý. To je hezký. Já... Rizler. Hrozně jsem se soustředil, abych dneska tu jamku dal na první pokus, bohužel to nevyšlo. Ale teď by bylo na čase. Dát jamku. První pokus. Jak bys hodnotila jako rande ve třech? Asi to budu aplikovat častěji. Jo. Je to fajn. No počkej, a v čem je to jiný rande ve třech než ve dvou? Kromě toho, že tam jsou tam tři lidi. Čekal jsem to. Jak bych to popsala? Neboj se. Napij se prosečka. Já stejně jsem nejradši, když se můžu stále koukat do tvých očí. Sedíš vzadu, debile. Ale její pronikavé oči koukají i ze zádu na mě. Tyhle, to je básník, Karol Čapek. No, nevím, co to mám říct. Hajs. No. To je na tobě. Tak Ála je moc milá holka. Myslím si, že jsme se dneska užili. Byla sranda. Ale ta super holka. Myslím, že ocenila, jak jsme ji obětovali ve Fearhouse. Tam se ukázala jako její pravý charakter. Posrala se jako absolutně, ale nevzdala to, pokračovala dál. Myslím, přesně. Že trochu chápala ten náš debilní humor, takže super. Potom, co jsem poznal, tak si myslím, že to bude fakt hodná holka. Já ve finále si fakt jako upřímně myslím, že jsme si dneska užili jako skvělý den. Takže Alča za mě super. Náhodou, vzala to docela v pohodě. A řekl bych mizivé, díky tomu, když porovnáme Instagramy, bohužel tam nemůžu bojit. Klasika, ty vole, vždycky je to Instagramem, to je děs. GG, editor videa sleduje Foxe, teda Lišáka, ale ne Jenise. Tak to je unlucky. Ani pro ten screenshot nemohl dát follow. A plus měli možnost se i zblížit na rande na slepo na tom prvním kole, že jo? Moji holčinu bohužel vyřadili, jinak bych si věřil víc. Jako hele, ačkoliv to jako nerad přiznávám, tak jen jsi jako silnej protivník. Ale jako tak nějak cítím, že si myslím, že tam mám šanci, ale jako dneska to může dopadnout jakýmkoliv způsobem, takže trošku myslím, že možná mám větší šanci, ale taky se mi to může zdát, takže teď tam se objímali a těžko říct, no, ale uvidíme, no. Už jsi někdy jela v Mustangu, baby? Už jsem jela, baby. Tak co, jak jsi užila rande? Užila. Jo? Užila. Bavila tě to? Byla to prděl? Tak to jsme rádi, jo, já jsem taky říkal, že? Asi už jinak nebudu chyt na rande, než budu chyt takhle ve třech. Myslím, to je lepší, ne? Tak půjdeme znova. Asi uděláme znova. Jo. Tak jo. A vybrala bys si s nás zase jako dvojici nebo jinou? Jo, asi bych vás nechala. Jo, tak to jsme rádi. Tak vidíte, holky, napište. Ne? No, tak je to v prdeli. Posral jsem, ne? Ne. No, tak jsem prohrál. Ty vole, minus 1000 euro toto video. Já jsem nic dělat, lidi. Instagramy vládnou světu, nejde asi nic dělat. Ne, já jsem to říkal, tam prostě máte k sobě blíž, já to cítím a prostě... Lidi, já jsem všem snažil. Ale já to cítím. Já to prostě vím. Já to ale vím. Já vím, jak se na něj koukáš prostě. Já takhle nemůžu. Pojď sem. To dělá každý. Ty hajzle. Já když jsem u tebe, tak je to vždycky lepší, ale je to prostě pro mě těžký, tyhle pocity v sobě držím, víš. Jsem dlouho sám a nedaří se mi najít tu pravou lásku. Chápu. Děkuju. Nerozesmívejte mě, je to pro mě těžký teď. Co cítíš? Popiš mi, co cítíš. Dopodrobná? Smutek. Zároveň jsem nadržený. To
A právě proto jsem smutný, protože vím, že nezasunou do p***e. Já nevím, co dělám s těma holkama špatně. To je takový kon. Za mě upřímně dnešní rande 10 z 10, jako fakt. Minigolf, bomba, něco jako poznáte se trošku, jako i chill. Pak Fearhouse, to bylo docela krutý, jako. Tam to měli libově udělaný, to byla sranda, myslím si, že to byl fakt dobrý nápad, že holčina na to fakt nezapomene. A teď klasický piknik, prostě s Lišákem jsme vybrali krásné místo. Završení tady při západu slunce, na Petříně. Bomba, jako dnešní rande 10 z 10 určitě. Za mě jako super rande, a kolik bych mu dal? Asi 9,5. 9 dám, protože nezasunu. No hele, já ti nechci jako vykecávat něco. To je právě ta chyba, ty vole. V moment, co jdeš na rande, s úmyslem toho, že chceš, aby skončilo v posteli, tak to prostě, tak to tak nikdy nepadne. To je prostě to základní chyba. To je klasikos. Do hlavy, protože Jenny se fakt super kluk. No, pokud máš ráda v životě nestabilitu, drama a agresi, tak určitě bych volil jeho. Agresi. Agresi. Ne, psychopat, magor, šílený úplně, ale jo, nej kluk. Výborný kamarád. Takže já bych to určitě doporučil. A jako ve finále to bude na tobě, že jo. Jsem rád, že vlastně dneska jsme měli tu možnost se poznat líp, protože přece jenom na tom rande na slepo to bylo takový hodně zmatený. Tam ten člověk ale nemá moc možnost se poznat prostě. Nemá, no. Že ne? Bylo to hrozně rychlý a ty jsi vlastně vyhrála, že jo, i tu overall výherkyni, kde vás losoval Vláďa. To muselo být hrozný. No, ptal se nás na pár otázek, ale dost zvrhlej. Pamatuju si jenom na jednu, a to byla, jestli bych kopla dítě za milion do hlavy. To jsem říkal, že bych to udělal zadarmo. Další se nepamatuju. On měl jakoby, já ti to řeknu, on měl připravený otázky. Jo? Jo. On měl napsáno, na co se má zeptat, ale to je Vláďa. Jemu můžeš napsat, co chceš, jemu pak prostě něco přepne v hlavě a začne improvizaci. No, my jsme pak měli hlavně dobrou sešlost potom. To bylo fajn v té hospodě. Jo, to bylo fajn. Tam se někdo i ožral docela, myslím. Tak. Já jsem měl autem, já jsem nepil. Ale někdo tam byl, no počkej, tam se hrotil přece Jenny s nějakou tou, já už nevím, kdo to byl, s jednou toho holčinou. S tou blondínou, ne? No. A já jsem je pak vezl domů vlastně. Všechny čtyři. Jo? Jo, protože Jenny taky chlastal. První jsme byli na minigolfu, což byla sranda, to bylo fajn. Potom jsme šli do Fearhouse, se to jmenovalo, myslím, Fearhouse Prague. To už teda bylo o něco horší, v tom smyslu, že teda, jako jsou tam skvělí herci, všechno super, ale jako silný zážitek. Byla to síla, byla jsem posraná od první minuty. A potom jsme se vlastně přesunuli sem, kde jsme teďka na Petříně a máme piknik. A hodnotím to kladně, je to super, super den. A je tam Aleš Bejer, přesně. Tak, real. Chlapci jsou oba dva super, mají charisma. Každý má něco jiného, takže se mi líbí, že jsme právě takhle ve třech a je to, jako mele se tam hrozně moc věcí, hrozně moc různých vlastností a je to takový pestrý, bych to nazvala, no, to rande. Takže, ale je to fajn, je to fajn. Tak je to u mě takový 50 na 50. K Jenisovi mám blíž, co se týká humoru, si myslím, ale Lišák má za mě větší charisma a spíš by se s ním dalo něco budovat do budoucna. Ale stejně ještě přesto všechno nevím, jak se rozhodnu. Máte skvělou dceru, skvěle jste ji vychovala, abyste také... Ty vole, to je vařič. My děkujeme vám, že jste nám darovala takhle jako na vypůjčení vaši dceru. No, vypůjčila jsem to. No, už nenavařil. Tak bych vám poděkovat za skvělý rande. Boba... Boba, jste moc sympatický, Boba, máte charisma, máte něco do sebe, ale asi je na čase, abych si mezi váma vybrala, no. Takže vás poprosím. Takhle to vypadá v UFC těsně předtím, než vyhlásí vítěze u Split Decision. Vy jste zavřeli oči. Díky. Pane šestu. Taky, kámo. Taky. Snad zasunu. Tak jo. A jednoho z vás si vyberu. Bude výsledek na Hero Hero? Ty vole, proskočil bych asi monitorem. A jo, bylo to jasný, no. Děkuji.
to je dobrý. Lišák má pay to win skin, okej, okay, čet. Dobrý, je dobrý, pocet. Víš, že tě nenechám takhle. Můžeš se koukat, kámo. Dobře. Tak já ti moc děkuju. Já ti taky děkuju. Děkujeme. Jseš absolutní výherce naší soutěže. Těmhle jsme uzavřeli tuhletu naší ságu mezi mnou, Jenisem a Vláďou. Rande na slepo. Moc děkujeme Alu, že tady taky s náma byla, že to dneska zvládla to předtím. Jestli se vám to líbilo, nezapomeňte, zase potřebujeme minimálně 25 000 lajků a vydáme vám další sérii s dalšími 26 000 lajků. 26? 26 000 lajků. To je od nás všechno. Vzor, dobré video, dobré. A my se vidíme zase příští týden. Čus. Pa, pa, pa. Dobré, to uteklo rychleji, než jsem čekal, a jako fakt super video. Fintička s tím Fearhousem velmi chytrá, takže naprosto geniální video. Bavil jsem se samozřejmě.